Takže dneska si ukážeme, jak vyrobit takovýhle jednoduchý zpožďovač do kulohé pumy. Samozřejmě můžete použít klidně i zelenou zápalnici zabalenou v papírové pásce, ale toto je spolehlivější. Takže vezmeme si kousek papírové navlhčovací pásky, navlhčíme ji a vezmeme si nějaký hřebík, třeba v průměru 3 mm a natočíme tam takovouhle trubičku. Tak máme obal na zpožďovač. Tak vezmeme si zpožďovač, co jsme si udělali, trubičku, takže teďka si vezmeme klasický střelný prach, navlhčíme ho trochu, už jsem si ho tady navlhčil a začneme do něho vlastně nabíjet nebo dávat ten střelný prach do toho válečku. První vrstva se musí vždycky dělat pořádně. Tak, nabíjeme to celé až po vršek, by se měli zhruba 3 cm váleček nabitý tím střelným prachem navlhčeným a necháme ho vyschnout. Tak, zpožďovač nám vyschl a teď, aby pro lepší zážeh, tak do něho navrtáme z boku dírku. Já použiju vrtáček s průměrem 1 mm. Případně potom díru zvětšíme. A asi 4 mm od jednoho kraje uděláme díru. Já myslím, že tu dírku můžu ještě zvětšit. Nebo a jo, zvětším ještě. Na 1,5 mm. Tak, tuto dírkou potom roztrčíme vlastně stopinu. No, to je nějaká praskaná, prostě roztrčíme tu stopinu tím zpožďovačem a přivíme tu, nám chytne stopina, od které v té dírce si zapálí zpožďovač, prohoří, tady buchne.